Strana 9 před čtvrtým cvičením je na této stránce poslední žlutý rámeček, který obsahuje tuto informaci. Jestliže jsou v příkladu závorky, nejdříve vždy řešíme početní operace v závorkách. Pokud je v závorkách více početních operací, nebo pokud v příkladu závorky nejsou, nejdříve Násobíme a dělíme, poté sčítáme a očítáme. Postupujeme přitom zleva doprava. Tak, závorky jsou, musíme počítat nejdřív, závorky nejsou, násobení a dělení má přednost před sčítáním a očítáním. Tak jdeme na to čtvrté cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 46 minus 9 krát 2. Závorka tady není. Co má přednost? Násobení. Takže 9 krát 2 rovná se 18. Můžu si to napsat takhle, anebo si to můžu napsat dál. 46 minus 18. Vypočítáme 46 minus 10, 36 minus 8 minus 6 minus 2, to máme 28. 54 děleno 6 plus 3. Zase závorky nejsou. Co má přednost? Dělení. 54 děleno 6, to rovná se 9. 9 plus 3 rovná se 12. Pozor, stejná čísla, ale tady jsou závorky. Takže teďka už dělení nemá přednost, musí ustoupit závorce. Závorce 6 plus 3 rovná se 9. 54, můžu to napsat takhle raději, děleno, děleno 9 rovná se 6, tak 81 děleno závorka 12 minus 3, to je také 9, 81 minus de, děleno 9 rovná se 9. Tak, druhý sloupeček zkuste sami. Tak, na chviličku si přerušte video. Tak vypočítali, podíváme se na řešení. 28, 12, 6, 9. Tak a jak jste počítali? Tady, tady mělo násobení přednost, takže to bylo 40 minus 7. Tady měla přednost závorka 3, 4 x 3, 12. Tady měla přednost závorka, takže to bylo 55. 72 bez 50, 22 bez 5. Jo, 17. A tady měla přednost závorka 6. Výborně. Juj, tady to je mazec. Tak, tady, tady ta závorka má přednost, jenže obsahuje ještě sčítání a dělení. Takže, jak to bude? Nejdříve to dělení. 36 děleno 4 rovná se 9. Teď. To teď to teprve sečteme. 15 plus 9 rovná se 24. Takže závorce, ten příklad je potom 87 minus 24. To je celá ta závorka, rovná se 67, 63. Tak tady zase něco podobného. V závorce. Nejdříve musím dát přednost dělení, to je 5. A celá závorka je 5 plus 36 jako 36 plus 5, 41, 87 minus 41, takže to se rovná 46. Jo, 46. Tak, a teďka tady je násobení to dostane přednost, ale potom musím pěkně pokračovat odleva. Takže to je 87 minus 15, to je 72 minus 10, to si raději takhle opíši, 62. A teďka zase závorka a tady musí dostat přednost násobení, 4 x 4, 16, minus 8 rovná se 8, takže 48 děleno závorka děleno 8. 48 děleno 8 rovná se 6. No, zkuste to tady, ale pozor, tady je to bez závorky. Tak jak to budete počítat? No, pěkně odleva. Zkuste to. No a zkontrolujeme si to řešení. Já se podívám, tady to mám dobře, no a jak jste to počítali vy? 12 děleno dvěma rovná se 6, 6 x 8, 48, 48 bez 1, 47, jo? 4, 2 plus 1, 3, 6, 54 minus 1, 53, 6, 2 plus 4, 6. Máte? Bezvadný. Takže tady jsme si trošku připomněli pod, uh, příklady s víče, více početními operacemi. No a řekli jsme si, co má přednost. Tak když je tam závorka, tak v závorce, tak ta závorka má přednost. A když tam závorka není a nebo je více početních operací v závorce, tak má vždycky přednost násobení a dělení, dělení nebo násobení před sčítáním a odčítáním. Tohle si zapamatujete jenom praktickými početními příklady, takže ještě nějaký příklad by to chtělo.